Pearson ještě doplnil, vyskytnou se i případy, kdy rodina žádala z náboženských důvodů, aby orgány byly před pohřbem vloženy do těla. I takové žádosti se potřebně vyhoví. Jaký postoj zaujímají v takových situacích katolíci, ozvala se další dívka. Naléhají na vydání orgánů? Většinou ne. Některé katolické nemocnice jsou však neústupné. Patologova práce je tím samozřejmě stížena. Obvykle. Po posledním slově se Pearson podíval sardonicky na McNeila. Oba věděli, co má na mysli. Jedna z větších katolických nemocnic na druhém konci města vydala nařízení, podle něhož vyňaté orgány musely být před pohřbem vráceny do těla. Příkaz se ovšem příliš striktně nedodržoval. Přetížené patologické oddělení nemocnice si běžně uchovávalo rezervní orgány a při ukončení pitvy byly právě vyňaté vždy nahrazeny již vyšetřenými. Nové zůstaly připraveny k vyšetření a byly vyměněny opět příště. Zkrátka, měli tak říkajíc vždy předstih. McNeil věděl, že Pearson, ačkoliv nebyl katolík, s takovým postupem nesouhlasil. Ať byl starý patolog jakýkoliv, trval přísně na tom, aby svolení rodiny k pitvě bylo dodrženo do posledního písmene. Existovala totiž formulace hojně užívaná na úředních tiskopisech, ji zněla s omezením na abdominální incizi. Někteří patologové ji znal dokázali provést plnou a podrobnou pitvu s užitím tohoto jediného řezu. Slyšel, jak se jeden z nich vyjádřil, šikovný člověk se dokáže s břišním řezem dostat kamkoliv a získat všechno, včetně jazyka. Ke cti Pearsonově budí řečeno, že by takové jednání nikdy nedovolil. V nemocnici Slee Counties znamenalo omezení na abdominální incizi skutečně jen vyšetření hodiny břišní. Pearson se začal opět věnovat mrtvému tělu. Pokračujeme ve vyšetřování. Pearson se zrazil a naklonil se. Upadl skalpel a zaujatě zkoumal něco, nad čím si pln zájmu tiše pokrukoval. McNeile, si podívat. Pearson uhnul a sekundáři se sklonili nad oblastí, kterou předtím Pearson zaujatě sledoval. Pohrudnice normálně průsvitná, ale sknoucí se blána, pokrývající plíce, byla pokryta silným bílým vláknitým povlakem, který byl plný jizev. Nesporně znamení tuberkulózy. Za chvíli se ukáže, zda jde o nález starý či nedávný. Prohmatejte plíce, si vyzval Pearson. Předpokládám, že tam najdete důkaz. Sekundář z chirurgie uchopil plíce a prozkoumával je. Prozkoumával je prsty. I hned nahmatal pod povrchem kaverny. Zhlédl k Pearsonovi a přitím. McNeil nahlédl do chorobopisu. Obrátil několik stránek nepoužitým skalpelem, aby je nezamazal. Byl nemocný před přijetím do nemocnice rentgenován, zeptal se Pearson. Sekundář zavrtěl hlavou. Nemocný byl v bezvědomí. Je tady poznámka, že rentgen nemohl být proveden. Plíci podélně rozřízneme, abychom si mohli prohlédnout. Pearson se opět rozhovořil k sestrám, když se vracel k pitevnímu stolu. Oddělil plíce a jeden plicní lalok rozřezl středem. Byla to nepochybně silně pokročilá fibrózní tuberkulóza. Plíce měly vzhled včelí plástve, vnitřek vypadal jako vzájemně propojené ping-pongové míčky. Další řez otevřel ložisko hnisavého rozpadu, které by bylo nemocného zabilo, kdyby ho srdce nepředešlo. Vidíte to? Siddons na Pearsonovu otázku okamžitě reagoval. Zajisté, srdce a plíce o něj metali los, srdce ho dostalo dřív. Smrt táhne rozhodující los obvykle z několika možných rozsudků. Pearson se podíval přes pitevnu na sestry žákyně. Zemřelý měl pokročilou tuberkulózu. Jak uvedl doktor Siddons, byla by ho velmi brzy usmrtila. Pravděpodobně ani on, ani jeho ošetřující lékař o tomto nálezu neměli tušení. Pearson si začal svlékat rukavice a sundávat plášť. Je po představení, usoudil Siddons. Herci vedlejších rolí a kulisáci teď vyčistí jeviště. On a McNeil vloží zachvácené orgány do konzervačních roztoků a označí štítkem s číslem případu. Ostatní budou vloženy do těla, zbytek dutiny bude vyplněn gázem. Velkými takřka baseballovými stehy
Pearson si oblékl bílý laboratorní plášť, v němž přišel do pitevny a zapálil si nový doutník. Po celé nemocnici za ním zůstávaly jako neomylná stopa napůl dokouřené doutníky, které někdo jiný musel hodit do odpadu. Otcovsky se loučil se svou posluchačkou. Ve vaší službě nastanou okamžiky, zdůraznil, kdy vaši nemocní zemřou. Od jejich nejbližších je potom třeba získat povolení k bitvě. Tato povinnost připadne buď lékaře, nebo a tam se v takové chvíli setkáte s odporem. Pro každého je těžké svolit, aby milovaný člověk byl zmrzačen, i když je už mrtev, je to pochopitelné. Pearson se odmížel. Syn se nad starým patologem opět zamluvil. Zůstala v něm přece jenom jiskrka jakési vřelosti, jakési lidskosti. Budete muset shledávat pádné důvody, vysvětloval Pearson. Důvody, abyste dokázali pozůstalé přesvědčit o užitečnosti bitvy. Vzpomeňte si, co jste dnes viděli a užijte toho jako argumentu. Rozdíval doutník a mávl jim ke stolu. Mrtvý měl tuberkulózu řadu měsíců. Možná, že nakazil své nejbližší příslušníky rodiny, své spolupracovníky, možná i někoho zde v nemocnici. Kdyby nebylo dnešní bitvy, u někoho z těchto lidí by se mohla tuberkulóza rozvinout a mohla by být objevena příliš pozdě, jako se stalo zde. Dvě ze studentek instinktivně odstoupily od stolu. Pearson potřásl. No, v pitevně se nemusíte tolik bát. Tuberkulóza je nemoc, která se šíří vdechováním, protože jsme ji u tohoto muže objevili. Musíme ty, kteří s ním nebo blízko něho žili, okamžitě vyšetřit a vést je několik let v evidenci, abychom je uchránili nebezpečí. Syn se Pearsonova slova vzrušil. Řečnit umí, konstatoval, a mluví z osobního přesvědčení. Zjistil, že má starého pána docela rád. Pearson jako vyčetl Simonsovi myšlenky, prohodil skoro posměšně patologii. Rovněž svá vítězství, doktore Simons. Pokynul žákynka, odešel, nechávají za sebou oblak kouře ze svého doutníku. 4. kapitola. Měsíční klinicko-patologická konference o zemřelých na chirurgických odděleních měla začít ve 14 hodin 30 minut. Za 3 minuty půl třetí vstoupila do kanceláře před zasedačkou doktorka Lucy Grangerová, trochu udýchaná, protože byla stále s časem na štíru. Nejdu pozdě, zeptala se sekretářky za psacím stolem. Ještě nezahájili, paní doktorku. Před chvílí se začali scházet. Děvče jí pobídlo, aby vstoupila dvojitými dubovými dveřmi do sálu. Když se k ním Lucy přiblížila, uslyšela zevnitř šum hlasů. Ve velkém sále s měkkým kobercem na podlaze, s dlouhým ořechovým stolem a vyřezávanými křesly, se Lucy zastavila nedaleko Kenta O'Donnella a mladého muže, kterého neznala. Kolem hlučel hovor a vzduch byl prosycen tabákovým kouřem. Měsíční konference byla považována za povinné zasedání a většina ze 40 kmenových lékařů, asistentů a sekundářů byla již přítomna. Lucy odpovídala právě s úsměvem na pozdrav 2 chirurgům, když na ní Kent O'Donnell zavolal Lucy, otočila se. Vedl k ní neznámého. Rád bych ti představil doktora Rogera Hiltona, je novým členem našeho lékařského kolektivu. Jestli si vzpomeneš, že jeho jméno tu před nějakou dobou padlo. Ano, vzpomínám si. Usmála se na Hiltona a obličej jí pokryla jemná síťka vrásek. Doktorka Grangerová, představil jí O'Donnell, neboť dbal, aby se noví členové kolektivu rychle seznámili s ostatními. Dodal, Lucy patří k našim ortopédům. Podala Hiltnovi ruku. Stiskl jí pevně a chlapecky se na ní usmíval. Hádala, že mu může být asi 27 let. Jestli vás dosud neunavilo opakované vítání, tak tedy vítejte. Pravdě řečeno je mi docela milé, odpověděla upřímně. Nastupujete své první samostatné místo? Hilton přikývl. Ano, byl jsem sekundářem na chirurgii v nemocnici Michaela Reese.
Puls normální, teplota 37,1, krevní tlak v poslední době neměřen. Proč nezavolal? Změřil být. Nabídl jsem mu Dano. Třeba při obědě. Nemyslíš, že by to bylo moudré? Tonometr by ti mohl spadnout do polovky. Byla to taky jenom záměnka. Zvu tě srdečně na večeři. Přijmu hrozně ráda, Kente, odpověděl Lucy. Ale nejdřív si musím poradit se svým dietářem. Dobře, zavolám tě. A hodil by se ti příští týden? Pohladil jí lehce po rameni a chystal se k odchodu. Musím zahájit zasedání. Pozorovala ho, jak si razí cestu skupinami lidí ke středu stolu. Přistihla se Bůh ví pokolikáté, že Kenta O'Donnella obdivuje nejen jako kolegu, ale i jako muže. Nepozval ji na večeři poprvé. Už několikrát spolu strávili večer a nějaký čas už uvažovala, zda by snad mohli dospět k bližšímu vztahu, nebo byli svobodní. A 35letá Lucy byla o 7 let mladší než primář chirurgie. V O'Donnellově chování se však nikdy neobjevil nejmenší náznak, že by v ní viděl něco více než příjemnou společnici. Lucyn obdiv ke Kentu O'Donnellovi se mohl dávno změnit v hlubší a osobnější cit, ale uložila si zdrženlivost. Cítila instinktivně, že nejlepší je ponechat všemu volný průběh a sama nepodnikla nikdy nic, co by mohlo uspíšit vyjasnění mezi nimi. Jestliže jí bude chtít, ráda přivolí. V opačném případě nic nestratí. Proti prvnímu vzplanutí mládí má zralost výhodu rozvahy. Člověk se naučí nespěchat, objeví, že konec duhy není za nejbližším blokem ve městě, ale o pěkný kus dál. Začneme, pánové. O'Donnell zaujal své místo v čele stolu a jeho hlas se rozlal místností. V duchu byl navýsost spokojen, že se mu podařilo s Lucy promluvit a že se s ní brzy setkal. Chtěl ji pozvat už dávno, ale váhal. Přiznával si, že ho Lucy silně upoutává, ale střízlivě uvažoval, co dobrého by oběma přineslo, kdyby se vzali. Přivykl svému způsobu života. Nezávislý samostatný život za čas člověku přiroste k srdci. Někdy pochyboval, jestli by se uměl přizpůsobit něčemu jinému. Měl dojem, že leco z toho by mohlo platit i pro Lucy. Mohly se objevit problémy, i pokud jde o jejich podobné povolání. Její společnost mu poskytovala tak příjemnou pohodu, jakou nepoznal s žádnou jinou ženou. Její přitažlivost vyvírala z duchovní vřelosti. Sám ji definoval jako silnou, utěšující a současně povzbuzující laskavost. Věděl, že i jiní lidé, zvláště Lucyni pacienti, pociťují to též. Lucy nepostrádala ženský půvab, byla hezká, zralá, přirozená. Pozoroval ji právě, přestala hovořit s jedním z asistentů a zdvihla ruku ke skráni, aby si upravila vlasy. Nosila je krátce zastřižené, lemovaly jí obličej měkkými vlnami a měly téměř zlatou barvu, i když si všiml několika šedivějících pramen. Tohle asi provede medicína všem, ale jedna nestojí. Nedopouštěl se chyby, když je nenaplňoval větší aktivitou. Nečekal až příliš dlouho. Snad, ale přesto ještě počká, jak se vyvine příští týden jejich společná večeře. Klub dosud neustal, takže musel svou výzvu k zahájení konference opakovat hlasitěji. Bill Rufus zvolal. Ještě tu není Joe